a jsme na záznamu. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové, milí piráti, milé pirátky, vážení hosté, vítám vás na listopadové krajské schůzi. Opět jsme se vrátili do tradičního termínu, to znamená, scházíme se první čtvrtek měsíce, jak jste zvyklí, a bude tomu tak i nadále. Co nás dneska čeká a nemine? Nejprve se představím já jsem čtvrtý místopředseda Pražského krajského sdružení Jaromír Veránek, kdo mě neznáte, asi většina z vás tady není poprvé. Vedle mě stojí Čimral, který ode mě hned v zápětí převezme slovo a postupně se další lidé, jak budou přicházet a odcházet, vždycky představí. Co nás dneska čeká? Začneme harmonogramem volby nového pražského předsednictva krajského sdružení, k tomu řekne víc i co s tím souvisí. Tak Šimral, následovat bude představení koaliční smlouvy pro zastupitelstvo hlavního města Prahy. Jak asi víte, včera už proběhla tisková konference s představením radních. Včera. Jak ten čas letí. Potom bude mít Míša Krauzová, ten druhý bod si vezme na starosti Adam Zábranský, následně Míša Krauzová řekne úvod k rezortním týmům, které jsme vymysleli s pomocí Jakuba Michálka minulý týden na schůzi zastupitelského klubu. Potom bude následovat report z upgrade týmu, který přednese Michal Novák, jestli už tady Michal je. Uvidíme. Potom představení nové PR manažerky, kterou máme čest tady dneska mezi námi přivítat. Já už jsem ji měl možnost vidět a těším se, až se nám představí ona sama. Dalším bodem jsou potom reporty z jednotlivých městských částí z magistrátu a z poslanecké sněmovny. To bude mít na starosti více lidí. Potom další bod jsou informace a pozvánky, protože nás čeká několik poměrně významných akcí, například oslavy 17. listopadu, další pravidelná pirátská úterý, audit seminář, zpětná vazba na kampaň. To je téma, které mnoho z vás zajímalo a rádi bychom tomu věnovali náležitou pozornost, takže opět více lidí. A poslední plánovaný bod dnešního programu je představování a grilování nováčků, na což minule nedošlo, takže se všem omlouváme. Teď se vlastně asi v poslední podobě to grilování bude konat před celým auditoriem, před celým plénem v rámci krajské schůze a příště už podle plánu by to mělo probíhat samostatně. K tomu také ještě něco řekneme. A potom případně, pokud budou nějaké další body, co vy byste aktuálně chtěli prodiskutovat a volná diskuze a samozřejmě volná zábava. Tak ještě jednou díky, že jste dorazili v tak hojném počtu. Sami jsme přemýšleli, jestli vás tady bude dneska víc než minule nebo ne. A myslím si, že je to tak zhruba stejně, takže je vidět, že máme stabilní fanouškovskou základnu a možná jenom pro zajímavost bych se zeptal, jestli je tady někdo dneska mezi námi poprvé. Přihlašte se, pokud tady někdo takový je. Nebo ty si nehlas. Tak, jim tady asi 5-6 zvednutých rukou, tak díky, že jste dorazili. Moc vás mezi námi vítám a už předávám slovo Vítku Šimralovi. Moc krát díky. Nejprve jenom krátké avízo ohledně schůze k územnímu rozvoji. My se tady teď dohadujeme, Tomáš nemůže, takže zatím já se kloním spíš k tomu, abychom to přesunuli. Já se omlouvám těm, kteří dorazili specificky na to, ale pokud tady není Tomáš, který momentálně tím designovaný místopředsedou výboru pro územní rozvoj, tak by to asi bylo zbytečné, ještě teda dám vědět, ale zatím to je spíše 80-20, že tedy ta schůze nebude, že ji přesuneme. A teď to, na co se všichni těšíme, hlavně pak já, a to je harmonogram převolby předsednictva kraje. Nebojte se, je to nádherná práce, všichni si ji užijete, akorát já prostě už v posledních pár měsíců mamince do zpráv píšu, souhlasím s proplacením, protože to je něco, na co tam mám pochopitelně T9, místo srdečně zdraví, teda tam píšu tohle. Tak. Rozprava začne 19. Už si to můžete psát do deníčku, my to pochopitelně hodíme na fóru a budeme to promovat, aby všichni věděli. Rozprava oficiálně začne 19. listopadu a bude probíhat až do 11. prosince, aby to bylo dlouhé. Počítáme s tím, že spousta z vás se rozhodne a hrdině vstoupí do toho boje primárních voleb. To samotné grilování bude 11.12. Chtěli bychom tam grilovat všechny, to znamená, když se budete hlásit jak na předsednictvou pozici, tak i na pozici místopředsedů, tak budete hlásit se grilování asi jednou, kde představíte ten svůj program, který by se měl hodit jak na předsednickou, tak na místopředsednickou pozici. Následně bude 3 dny probíhat online pochopitelně volba předsedy, 11. až 14. prosince,
a následně volba místopředsedů, bude to probíhat stejně, jako to probíhalo dosud, to znamená, podle palců se bude potom řadit místopředsednictvo od 1. do 4. místopředsedy, či určitě doufejme místopředsedkyně, abychom to zase neměli u pěti párků, jako to bylo dosud. Tak, takže to je ten harmonogram. 18. tedy skončí primární volby a mezi 18. až do 1. ledna bude probíhat předání gesce krajského předsednictva. Zároveň budeme pochopitelně schvalovat i rozpočet, který navrhneme. A Mirku, kde je Mirek? Teď ho nevidím. To je tamhle Mirek. Mirku, kdy bude tak hotový rozpočet, návrh rozpočtu na příští rok? Návrh rozpočtu předpokládáme, že bude hotový tak ve dvou týdnů, protože ještě dokončujeme výpočty posledních výdajů v rámci komunální kampaní za jednotlivý městský část, městský sdružení. Takže do těch 14 dnů si myslím, že ho předložíme připomínkování. Určitě prosím vás, pokud máte ještě cokoliv pro placení k fakturování, tak to pošlete, protože stále ještě nevíme, kolik utratili jednotlivé městské části a od toho se pochopitelně bude odvíjet i to, co dostanete na příští rok, protože některé fakt jako jste se trošku rozjeli a nějakým způsobem to budete pocitovat v příštím roce, protože prostě někteří si našetřili, někteří ne a bylo by nefér, abyste svůj rozpočet pro místní sdružení nabustovali na úkor těch druhých. Tak s tím počítejte a následně tedy přibližně od začátku prosince do půlky, tak abychom ideálně měli schválený návrh rozpočtu s tím, jak se schválí nové předsednictvo. My to potom přes Vánoce předáme a od 1. ledna může jít předsednictvo nové s tím, co má v ruce, s jasně danými mantinely finančními, i co se týká koncepce rozvoje krajského předsednictva. Tak, to je za mě všechno. Někdo k tomu nějaké otázky? Pokud ne, tak díky moc a pozvu Adama. Kde je Adam, který vám představí ten zajímavější, asi nejzajímavější, jeden ze zajímavých bodů dnešní schůze, a to je koaliční smlouvu na magistrátě. A všichni máme, můžeme to promítnout, nebo nemůžeme? Projektor vidím, ale jestli na to napojený nějaký počítač. Ono to možná... Komputer. Nechoďte s tím kablem. Jestli tu má někdo počítač, na který by se to dalo napojit, abychom to mohli ukázat, tak by to bylo úplně nejlepší. Ale jestli tam mám ten tu koncovku, já nevím. To je vás u IT strany, jste hodně IT. Jo, počkej, já mám jen. Dobře, nějaký předpotopní počítač tady? Máme to asi 6 počítačů v nejbližším okolí, takže by to mělo. Já to mám na USB. Jo, počkej. A tady to? Nebo mi tady ještě? Jdi do toho. Do toho. O, taková zodpovědnost. Asi to tady nepůsobilo. Tak jo, tak poprosím o klid, teda my tady mezi tím nainstalujeme ten počítač. Nicméně teda včera jsme měli tiskovou konferenci po tom, co jsme dojednali poslední důležitý detaily koaliční spolupráce v zastupitelstvu hlavního města Prahy. Jak byste asi všichni měli vědět, tak jsme vyjednali koalici s Prahou sobě a se Spojenými silami pro Prahu. Ty základní věci jsou, že budeme mít, pokud teda teďka příští čtvrtek proběhne zasedání zastupitelstva za týden, pokud ty dohody budou dodrženy, tak Praha bude mít pirátského primátora Zdeňka Hřiba, který právě přichází. Tak já nevím, tak Zdeňku, chceš něco říct? Ne, že bych chtěl jenom nic nechci. A co to? Nechci, ale já se budu muset. Tak... Fajn, tak já bych nějakým způsobem asi vysvětlil to, k čemu jsme dospěli. Tím jsme dospěli v rámci vyjednávání a nějakým způsobem to teďka dáváme v plen krajskému fóru. A
jakým způsobem to dáváme krajskému fóru. Tak základní ten obrys té dohody najdete vlastně na fóru. Máme tři radní, z toho jednoho primátora. Myslím si, že ty gesce, které jsme získali, jsou gesce, které nám budou sedět. To znamená, je to IT, transparentnost, je to školství, sport, volný čas, věda, výzkum, inovace. Jsou to nějaké další věci, které nám připadají prostě kvůli tomu, že to jsou věci, které jsou tradičně pod primátorem. A je tam jako zahraniční vztahy a nějaké takové věci. A dále je tam ještě to bydlení, ta půlka, která se týká efektivní správy bytového fondu. Což jsou všechno věci, kterými jsme se nějakým způsobem zabývali jimi v uplynulé době toho sportu, že jde o transparentnost vlastně těch dotací. Takže to je taky věc, kde jsme nějakým způsobem něco dělali. Nejsou tam stromy naše, není tam životní prostředí, prostě nebylo možné mít všechno. Takže to rozdělení je takovéhle. Co se týče těch ostatních, tak si myslím, že i ty ostatní gesce připadly lidem, kteří by měli rozumět u našich partnerů. Nemáme náměstka, protože jsme si řekli, že s ohledem na to, že když bylo dřív tři náměstci, my to teďka množíme na čtyři, protože naši partneři řekli, že chci mít každý dva, tak prostě ho dostali. Nám už přišlo zbytečný náměstka mít. Je pravda, že například v Brně mají náměstku pět, takže stále ještě jsou tam rezervy. Myslím si, že je to akceptovatelné. Následují výbory. Ve výborech by nám mělo připadnout IT a Smart City. Tady se trošku porušuje to běžné pravidlo, že ten výbor má někdo jiný než tu radu, ale v zásadě s ohledem na to, jak jsme to sestavovali, šli jsme spíš po těch kompetencích, takže a o to některých kritických věcech, které byly pro nás zásadní, takže z tohohle důvodu tohle pravidlo je porušeno, protože už by to asi nešlo, to už by asi nešlo splnit. Takže výbory máme IT a Smart City, což se mapuje s tomu jezdcí. Viktor má potom hospodářský, kam by měly spadat majetkově podíly podpora podnikání, Eva Horáková a sociální politika. A potom máme ještě uvolněného místopředsedu výboru pro územní rozvoj a plánování památková ochrana, což je dané tím, že chceme, aby tam byla kontrola nad těmi záležitostmi, jako jsou změny územního plánu a metropolitní plán. To znamená, chceme tam mít člověka, který vlastně všechny ty záležitosti bude mít možnost, kapacitu a bude na to placen, aby je mohl prostě všechny projet. Byť nebude mít jakoby vlastní sekretariát. Potom máme ještě neuvolněného předsedu výboru pro legislativu, veřejnou správu a transparentnost. To je teďka ještě tam otazník, kdo to bude, ale dozvíte se to ještě předtím, než se bude hlasovat. Doufám. Možná ne? Jo, aha, tak. Asi ne, no. Fajn. Naše partnery tady vidíte, jak to je. Já myslím, že opět je to dobrý, je tam částečně kombinovaná snaha zachovat nějakou kontinuitu z minula, aby jsme nemuseli tady všechno jako vymýšlet znovu. Takže Jana Plamínková, bývalá radní pro životní prostředí, je nyní předsedkyní výboru pro životní prostředí. Miloš Růžička, který dřív dělal zdravotnictví, stále dělá zdravotnictví ve výboru. Jan Wolf, který dělal radního pro kulturu, dělá nyní výbor pro kulturu. Tak, jsou ty výbory. Potom je tam otázka tedy té kumulace funkcí, jak se nám povedla dojednat. V podstatě problém je s tím, že není úplně 100% splněna ta podmínka u Petra Hlubočka, který je tedy neuvolněným starostou Lisova. Lisové mají 1500 obyvatel, neuvolněného starostu. To je záležitost, kde já jakoby ten problém reálně nevidím. My jsme řekli v naší původní strategii, že nebudeme, že odmítáme tu kumulaci funkcí v radě, ale nespecifikovali jsme tam, jako jestli se týká uvolněnosti nebo neuvolněnosti. Tady bych to jakoby akceptoval. Nemyslím, že to je záležitost, která by byla sporná,
Druhá je ta Hana Třeštíková, která, kde jsme řekli, že to necháme na ní. Já jsem předpokládal, že ona si vybere jako buď a nebo, ale ona to pochopila tak, že jako si vybere obojí. A nebylo možné jim to jako vysvětlit v druhém kole, že to jako se chápeme špatně. A takže prostě je to tak, že ona musí být uvolněná na obou úrovních. Takže to je tohle. Na druhou stranu myslím si, že v té kultuře nemáme nějaké zásadní resty tady, že by jako Praha momentálně se rozpadla v momentě, kdy Praha se rozpadne, ale ne kvůli tomu, že radní nebude pro kulturu stíhat. Jo. Takže do náměstka pro dopravu bych jako řekl, že nepřipadá v úvahu. Tady bych to asi zkusil s tím, že uvidíme, jak ona to bude stíhat, ale striktně vzato jde o momentální rozpor s tou povolební strategií. Byla by samozřejmě možnost jakoby teďka jako změnit, aby jsme ji respektovali, ale prostě to hlasování je zároveň hlasováním o tom, že akceptujeme tento rozdíl oproti naší povolební strategii, která byla součástí našeho programu. Nicméně i v programu jsme udělali nějaké ústupky. Přestože si rovnu tvrdit, že dále koalice nás bolí zdaleka ze všech možných variant programově nejmíň, ve všech ostatních scénářích děláme podstatně větší ústupky oproti programu. Zkuste si představit, jak sestavujeme tu koalici s ODS-kou. Jo, jenom zkuste to chvilku jako poválet v hlavě, jak se tam jako potkáváme v těch otázkách transparentnosti a těch městských okruhů a parkování a takhle. Tak to si troufnu tvrdit, že když se podíváte na ten koaliční program teď, tak je to skutečně i pro nás, i ve skutečnosti pro všechny ostatní, ta nejlepší možná varianta. Ale nese to s tím to, že skutečně některé body se nám nepodařilo protlačit do společného programového prohlášení. Já zmíním asi namátkou, teda kromě toho absolutního odmítnutí jakékoliv kumulace funkcí, bych zmínil ještě záležitost, že se nám nepodařilo protlačit jmenovité hlasování rady. To prostě naši partneři odmítli. Nepodařilo se nám protlačit zveřejňování majetkových přiznání všech zastupitelů, což samozřejmě nebrání našim zastupitelům je zveřejnit, moje je už veřejný, ale není to jako až takový problém. Jinak si myslím, že jsme tam asi protlačili v podstatě úplně všechno. Ještě se možná vrátím k tomu tématu kumulace funkcí. Já bych osobně považoval už za úspěch, že vlastně nám se to podařilo zvednout jako téma, protože do doby, než jsme o tom začali my mluvit, zejména teďka v těch komunálních volbách, to vůbec nikoho vůbec nezajímalo, nikdo o tom ani nepíp, všem přišlo úplně normální, že tamhle hejtman Běhounek má dalších 10 funkcí veřejných a už trochu si tvrdí, že tohleto, že jakoby některým byly pokládány ty otázky, to jako budete zároveň poslanec, starosta městské části a ještě něco jiného, tak troufnu si tvrdit, že už to je úspěch tady tohodle, přestože si ten zbytek asi schováváme do příštího volebního období. Tak, přemýšlím, jestli co se týče těch co se týče toho programu, já teďka nedokážu asi vyzobávat nějaké věci, že bych je tady představoval, byli bychom tady asi dlouho, nevím, to asi nemá moc smysl. Tak budeme vyzobávat, tak fajn. Je to na fóru, fajn. OK, záměr byl, jenom já ještě vysvětlím konstrukci toho programu, je ten, že vlastně každá ta kapitola je, nebo podkapitola je přidělitelná konkrétnímu radnímu, takže bude možné jako říct, že to dopravu je náměstek pro dopravu, pak je tam otevřená radnice, to je za Adamem, pak je tam moderní IT, Smart City a tohleto, to je jako za mnou. Takže jsou tam věci takové, že jako někteří radní, třeba myslím pro finance, tam jakoby vyloženě ten politický program jako nemají, ale u těch radních, který mají nějakou městě, jak ta je namapovaná přímo do toho programu a lze říct, že jako to jste měli mít udělat vy a to, že jste se tomu nevěnovali, tak to je vaše odpovědnost. A budeme mít nástroje, jak ještě
ještě dopovím pár věcí. Jednak, co se nám podařilo prosadit do těch koaličních mechanismů, což nevím, jestli jste někdo zmiňoval, že je součást té koaliční smlouvy, to tam ten dokument je taky přiložený, tak je tam zanesený půlroční plánování, tak aby to koaliční prohlášení neskončilo jako téměř všechny ostatní koaliční prohlášení, jakože se to podepíše a pak se po 4 roky někdo na to koukne a zasměje se, co jste tam všechno napsali. A co samozřejmě pak nesplnili. Takže my si v rámci té rady budeme dělat ty půlroční plány, na kterých bude vidět, jak který radní maká. To je jedna věc. Ta druhá věc, zde některý zmiňoval s tím, že ten program je rozčleněný podle těch jednotlivých radních. Nicméně, co si myslím, že je důležitý, na čem jsme se shodli, protože to všechny koaliční strany chtěly, je, aby skončil takový ten, a ono je to tady dokonce napsaný, koaliční strany se dále budou snažit o potlačení rezortismu a o integrovaný přístup, tedy o řešení problémů města v součinnosti s ostatními členy koalice všude tam, kde je to vhodné. Ta minulá rada fungovala tak, že každý radní si řešil tu svoji problematiku, něco vytvořil se materiál na radu a on to tam potom přines. A teďka se tam začali často hádat o tom, že ty ostatní to nechtějí a podobně. My chceme pracovat tím způsobem, že ty radní dopředu budou ostatním oznamovat, co se chystají udělat ještě předtím, než se vytvoří nějaký materiál. Tím pádem by ty problematické rozhodnutí měly být pochycené v té prvotní fázi a ty rozhodnutí finální by měly být víc konsenzuální. To mi přijde dost podstatný. A pak jedna technická věc, bohužel teda tím, že se zastupitelstvo posunulo o týden dřív, původně mělo být 22. listopadu a my jsme ještě dojednávali i tento týden ty detaily těch koaličních mechanismů programu i těch personálí, tak jsme to dojednali až včera ve finální podobě, tudíž jsme vám to mohli představit až včera. Ale už zítra ráno budeme zahajovat hlasování, protože na pondělí dopoledne je domluvený podepisování té koaliční smlouvy, tak aby to mohly být všichni tři výbři a aby z toho byl nějaký mediální výstup, jako prostě, že se to tam před těma kamerama podepíšou. Tudíž to hlasování bude probíhat od zítřka od 8.30 do pondělí do 8.30, protože od 9.30 je pak ta tisková konference. Takže tímto se omlouváme za tu krátkou rozpravu, jinak to prostě udělat nejde, nešlo, ale myslím si, že jste byli dostatečně informovaní vlastně skrze média, mediální výstupy těch bylo fakt hromady o tom, jak ty vyjednávání probíhají. Tak, a to je asi ten úvod za mě a teďka bych dal prostor pro nějaký, samozřejmě na tom fóru běží rozprava, takže si tam můžete psát své stížnosti nebo dotazy tam, ale můžete se zeptat i tady. Chtěl bych se vás zeptat, jeden z proudů programu, který se nepodařilo prosadit, je to jmenovitý hlasování rady. Budete ho aspoň uplatňovat vy jako piráčtí radní, jako navzdory tomu? Za sebe. No, my jsme o tom přemýšleli a teďka, ale nevím, jestli jsme dospěli k nějakému závěru. Ona je to takový, jako samo o sobě je to takový trošku zvláštní, že jo? Ale... Já mě to by to asi taky jako nedělalo problém, že jo? Musíme se dohodnout asi s nima. Musíme se to nepozdělat. Jo, no. Bychom nebyli jako za exotu. Ona by jim to samozřejmě asi vadilo, protože smysl toho je, že když rozhodujete o nějaké problematické věci, třeba vy víte, že je to v pořádku, ale zároveň si uvědomujete, že za to pak můžete být 5 let popotahovaný po soudu, než vás pravomocně osvobodí, což je asi nepříjemná epizoda jako života těch radních. Takže se prostě někdo zdrží a potom si někdo nepamatuje, kdo to byl. Takže jako asi se to ještě bude muset s nima projednat, no. Jako mě osobně to problém dělat nebude. Tak to jsem rád, že jsou všichni tak happy. Když tak teda můžeme asi pokračovat na fóru. A tímto bych to teda ukončil normálně na krajském fóru. Nevím, jestli vám přišla už SMSka všem.
že to tam bylo zahájené, to jednání. Hlasování bude zítra, ale tak všichni teďka víte, že tam to jednání je, takže si ty dokumenty můžete přečíst, pokud jste to neudělali. Já jsem to nazdílel v nějakých facebookových skupinách aspoň. Tak dobrá, tak jo, tak tímto bych ukončil tenhle bod a pak bude něco, co nevím, co je. Tak ještě než dáme slovo Míše Krauzový, která vysvětlí principy fungování rezortních týmů, tak jsem dostal zprávu, že tady máme několik vážených návštěvníků z médií, pro nás je to poměrně novinka. A když jsme se dneska odpoledne dozvěděli, že sem za námi zavítá několik významných redaktorů, tak jsme se hnedka zamýšleli nad tím, jestli si máme jako vzít něco slavnostního na sebe. Ne, dělám si legraci. Jsme rádi, že jste tady, vítejte mezi námi, pokud se budete chtít na cokoliv, kohokoliv zeptat, jsme vám k dispozici. Samozřejmě přednostně se asi méně budou bát ti lidé, kteří tady mluví na stage, ale jsme otevřená strana, můžete samozřejmě mluvit s kýmkoliv. Takže ještě jednou vítám vás pěkně a už předám teďka slovo Míše, která řekne něco víc o tom, jak bude v rámci zastupitelského klubu fungovat rozdělení těch úloh a příprava programových bodů. Díky moc, Mirku. Já se jenom teďka letmo zeptám, kdo z vás už se zapsal do nějakého rezortního týmu, jestli byste se mi mohli přihlásit. Jo, pecka, tak to jsem přesně chtěla, koukám tak optickým odhadem většina z vás. Je to teďka klíčová věc, protože my můžeme vlastně, ačkoliv byly komunální volby a ty městské části vlastně při té kampani způsobily, že je to takový jako rozdrobený a že nejsme úplně jako v té kampani, nepodívíme se na jedné kandidáce, tak teďka vlastně můžeme sdílet všechny ty zkušenosti a to, co budete řešit na městských částech společně, protože ty rezortní týmy, já poprosím pak Dana, aby mi tam hodil tu tabulku, budou fungovat tak, že ve chvíli, jestli jste byli zvoleni do zastupitelstva a jste tam třeba členy výborů nebo předsedové výborů, členy komisí, předsedové těch komisí, nebo i když v tom zastupitelstvu nejste a máte nějakou agendu, která vás zajímá, tak se můžete přidat k jednomu ze 14 našich rezortních týmů, který jsme vlastně dali dohromady minulý týden na jednání našeho klubu Pirátů na magistrátu. A můžeme sdílet efektivně podobní problémy napříč vlastně jak tou komunální úrovní, tak i tím magistrátem. OK. Jo. Tak ten úzr teda dneska přeložíme na nějaký den, takže se omluvám těm, kteří dneska přišli na územní rozvoj. A to školství potom je normálně v neděli v 7:30 tady. Já tady jenom v rychlosti představím ty týmy. Tak původně jsme to koncipovali tak, že každý vlastně ten rezortní tým kopíroval gesci jednoho radního, ale pak jsme se shodli, že jich uděláme o něco víc, protože radních je 11 a někteří ti radní mají pod sebou víc těch gescí a bylo by to pak zbytečně komplikovaný, vlastně jak si to přerozdělit. Takže jak vidíte, máme rezortní tým, který se zabývá IT, který formálně spadá pod Zdeňka Hřiba. Dalším tím rezortním týmem je transparentnost, které se bude na magistrátu věnovat Adam Zábranský z pozice radního. Pak máme rezortní tým pro školství, sport, volný čas, výzkum a takový ty věci, volný čas. To bude řešit Vítek Šimral z pozice radního. To jsou vlastně týmy, které budou velmi důležitý, protože budou spolu připomínkovat a spolu připravovat tu agendu našich radních. Takže bude to ve výsledku probíhat tak, když nám budou včas poskytovat materiály z magistrátu, že každý čtvrtek dostane ten rezortní tým k dispozici podklady a tisky, kterýma se bude potom zabývat v úterý ta samotná rada, která o nich bude jednat. A my bychom hrozně chtěli, aby v rámci těch rezortních týmů proběhlo připomínkování těch tisků a aby pak mohl Vítek, Adam i Zdeněk jít na to jednání tý rady už s těma podkladama, takže každý dostane prostor se k tomu vyjádřit a říct třeba i nějakou svoji zpětnou vazbu z těch městských částí v té agendě. Ale máme pokrytý všechny ty gesce, nejenom těch našich radních, takže pak, jak vidíte, máme tu rezortní tým pro dopravu, pro památkovou ochranu, kulturu, sociální politiku. To bude řešit Eva Horáková za nás, která je vlastně i předsedkyní výboru pro sociální věci. Potom finance, tam je zase předsedou toho výboru, který se tím bude věnovat Mirek Beránek. A dál tam máme územní rozvoj, legislativu, veřejnou správu, životní prostředí. A je toho daleko víc. Majetkový podíly, což je hodně důležitý téma, protože tam vlastně spadají veškeré ty městské firmy, kde jsou v současnosti lidi, kteří tam berou peníze asi jako ne dost čistým způsobem, tak na nás bude, aby jsme to vyčistili. A pak samozřejmě bezpečnost,
zdravotnictví, bydlení. To bydlení je specifický, protože spadá do gesce jak Adamovi Zábranskému, tak i doktorce Marvanovi. Ale už možná se vám ozvali předsedové toho týmu, pokud jste se zapsali do těch tabulek, tak vlastně od minulého týdne probíhají setkání těchto rezortních týmů a vlastně bude to potom fungovat tak, že ten předseda toho rezortního týmu si vezme na každý tý schůzce zpětnou vazbu, shrnete si nějaký nejproblematičtější věci, tenhle týden bylo zadání, že máte dát dohromady nejpalčivější věci k tomu, k té vaší oblasti, protože potřebujeme teďka podchytit všechno, co v Praze hrozí, aby už nepadaly další mosty, aby jsme nepřišli na to, že je něco potřeba řešit a teď se tomu nikdo 4 roky nevěnoval a bude to průšvih, takže teďka první měsíce budou v režimu toho, že budeme hasit ty problémy, co napáchala předchozí rada a pak bude prostor samozřejmě na naše nápady a kreativu a to, co vymyslíme. Takže to jenom takhle ve stručnosti. Kdo ještě není v tom rezortním týmu a chtěl by být, je tu někdo takový? Super, troj, perfektní, tak to mám z vás radost. Tak to už pak budeme všichni, kdo tu jsme v nějakém rezortním týmu a to je značka Ideál. A já už to nebudu dál natahovat. Kdyby vás cokoliv k tomu zajímalo, tak se můžete zeptat teďka. Viktore? Dobrý večer, moje jméno je Viktor Mahrik. Ještě bych rád upozornil na jednu věc. Je potřeba nejenom se zapsat do téhletý tabulky, ale jsou tady další záložky. Určitě se nezapomeňte zapsat na tu záložku lidé, protože tady se vyplňují vaše kontakty. Moc to tady neukazujete, protože jsou nějaká citlivější data. Ale rozhodně tam se zapište taky, protože když se tam nezapíšete, tak potom vás ten vedoucí rezortního týmu nebude mít jak kontaktovat. Pak možná, jestli bychom tam ještě... No, klubíky, to je spíš interní věc, ta se týká spíše samotného fungování klubu, takže to tady asi není úplně potřeba představovat. Ale spíš jenom pro obraz. To je spíš pro obraz, že my tedy v rámci zastupitelského klubu se budeme scházet ještě na nějakých menších skupinkách. A ještě jsou tam městské částky, tam se průběžně taky zapisujte. Ale... Jo, ono... Berte to trošku s rezervou. Beru to tak, že jsme teďka ustanovili ty rezortní týmy, kde ty lidi jsou, napište se do těch lidí a potom níž tam budou právě ještě ty Prahy. Tak když tak tu tabulku jednou za časy projděte, podívejte, jestli se tam něco neaktualizovalo a jestli není potřeba nějaké informace doplnit. Takže určitě, kdo jste se zapsal do rezortních týmů, skvělý, zapište se i do těch městských částí a hlavně se zapište na tu záložku lidé. Děkuji. Moc děkuji za doplnění. Dotaz, Štěpáne. Michale, to teď spojí. Ještě můžu doplnit Viktora, že by bylo dobrý, kdo má za dopravu, ale myslím, že to možná bude platit i na ostatní oblasti, kdo má nějakou pozici, třeba nějaký komisi pro dopravu, ať to tam napíše někam, anebo to napíše mailem Viktorovi a rád to vědět, aby jsme měli seznam lidí, kteří jsou v nějakých funkcích, které se týkají dopravy. Děkuju. Tak moc děkuju, dáme to tam. A další výhoda je, že tyhle rezortní týmy budou pak mít přesah i na tu celostátní úroveň, protože podobný koncept už funguje ve sněmovně. Tam vlastně je legislativní tým, ve kterém je třeba David Sadke a dá se pak krásně efektivně spolupracovat vlastně napříč celou tou stranou a to je v současnosti naše největší výhoda, protože jako jediná z těch stran koaličních na tom, v tom zastupitelstvu hlavního města Prahy jsme strana, co se opírá o celostátní základnu. Nejsme prostě lokální hnutí jako Praha sobě, nejsme takový podivnej slepenec jako spojený síly, ale naší největší výhodou teďka je, že můžeme ty zkušenosti sdílet napříč celou republikou. Sorry, jsem to neměla říkat, co, ale nemohla jsem si pomoct. Tak jestli je to k tomuhle teďka všechno, tak já bych předala slovo dalšímu. Díky, Mirku. Tak já mezi náma přivítám Michala Nováka, díky Míše za její skvělou prezentaci a Michal řekne něco teďka k upgrade týmu a výsledkům a výstupům. Díky moc. Možná to budou dvě pozvánky na začátek, minimálně mikrofon. Jo, úplně k puse, dobrý. Mě slyšíš? Dobrý. Tak dvě pozvánky. Za prvé teďko v sobotu, kdo to ještě nepostřehnul, tak tady v Pice od 10 ráno máme zhruba do 14:30 audit seminář, pořádaný upgrade týmem společně s Wagenknechtem, což je náš první pirátský senátor, jak víte, a zkušený ekonom a auditor. Takže se uvolil, že udělá tentokrát ne přednášku, už měl dvě nějaký kratší přednášky na téma, ale jako zevrubnější, hlubší seminář na téma audit radnice.
Pokud hledáte nebo budete hledat přihlášku, tak ji najdete v posledních třech newsletterech, šla opakovaně, takže tam hrábnete, je tam tam informace o semináři, o tom, jak to bude vypadat, co bude probírat a možnost se přihlásit. Je to určeno primárně pro radní, ale i zastupitelé asi mezi vašich řad můžou teoreticky pomýšlet na to, že by třeba v budoucnu nebo i teď nějakým způsobem zkusili nějaký audit té radnice v jejím zastupitelstvu sedí. Předpokládám nicméně, že asi většina z vás o tom už ví a je přihlášena. Můžu se tak, kdo z vás tady, co tady jste, se chystáte přijít v sobotu? Výborně, fajn. Bude nás tady poměrně dost, máme přes 30 přihlášených, takže tak je to pravdu, bude to fajn. Myslím, že jsme jako na hraně, aby jsme to zvládali, aby to nebylo jako jenom přednáška, tak by plný sál, ale ještě na třeba 35 a 30 lidma se to ještě pořád dá. Tak druhá pozvánka potom bude taky sem do Pice na pátek 23.11. To tady budeme mít velký meeting upgradeu otevřený, takže zase kdo chcete přijít, přijďte. Bude to bohužel teda v pracovní době 15.30. Pojedeme prostě tak dlouho, jak bude potřeba. Mělo by to být jedno z těch posledních představení určitě těch analytických závěrů upgradeu. A doporučení ke změnám, z nich některý už běží nebo jsou implementovaný a který ještě budou probíhat dál. Některé projekty, ten náš upgrade tým, který, jak asi většina z vás ví, tak se na centrále zabývá tím, jak zlepšit procesy ve straně. Tak některé ty projekty nás přežijou do konce příštího roku, ten projekt tenhle rok končí, ale nastartováváme několik projektů jako je školení a další, které budou pokračovat do dalších let, ideálně in perpetuum, tak aby vlastně každá další nová generace příchozích příznivců a pirátů se mohla v klidu začlenit a tak dále. Takže tam si myslím, že si řekneme víc o tom, co upgrade tým analyzoval a doporučil. Obecně nicméně teď, když bychom měli říct aspoň v pěti větách nějakých, s dovolením si na to vytáhnout tady tahák, abych to jel podle nějaký přípravy. Tak zhruba nějakých pět oblastí, ve kterých jsme doporučovali nějaké změny. Ty, které už jste asi viděli, se týkají především centra strany. Tam došlo teď k zavedení pozice vedoucího kanceláře, o který jste měli možnost hlasovat a teď probíhá výběrové řízení. Druhá oblast je posílení funkce regionů. Do těch nastavujeme především nějaký systém školení. Zatím pracovně tomu říkáme lídrovské kurzy, které by měly běžet zhruba jednou každý čtvrtletí od příštího roku a měly by vlastně mezi piráty budovat jakousi schopnost vést lidi, organizovat místní a krajské sdružení a tak dále. Další věc je oblast kontinuity. Jak víte, teď skončil nebo končí právě jeden volební výbor. Volby jsou obecně taková nějaká úplně základní činnost pro piráty, že? Takže to je něco, co je jedna z těch našich nejdůležitějších věcí. A každý volební výbor teď skončil po těch aktuálních volbách, tak jako ten současný, ten nový už bude definovaný jako vlastně na dobu neurčitou. Prozatím bude mít ještě manažera teďko do těch evropských voleb, najmutýho jenom vlastně na tu dobu pro ty jedny volby, nicméně potom už by mělo dojít k tomu, že nejenom ten volební výbor, ale i ten volební manažer dlouhodobě by měl být jeden člověk, tak aby jsme zajistili kontinuitu toho know-how, protože v minulosti se stávalo, že se ztrácí know-how, ztrácely se i věci, že fyzicky kde je co uskladněný a tak dále. Fundraising je další věc, se kterou začínáme. S tím jsme museli trošku zbrzdit, protože nebylo na to kapacity, kdo by na tom pracoval, nicméně do budoucna to bude spadat minimálně z části právě po ten stálý volební výbor. A předpisy. Rozjíždíme revizi předpisů strany, protože v nějakou dobu vlastně ty předpisy pouze nabobtnají stále víc a víc a už tam dochází asi k nějakým konfliktům, takže se staráme o to, aby se vyčistili ty předpisy, možná v některých oblastech dojde i ke zjednodušení. Tak, to je za mě asi zatím všechno. Uvidíme se, doufám, toho 23. s některými z vás a s některými možná už teď v sobotu tady 10. v 10 hodin. Čau. Děkuji moc Michalovi za report a já mám teďka pro vás výbornou zprávu, protože jsme teďka poslední dva týdny dělali docela zdlouhavý výběrový řízení, protože jsme do Prahy chtěli naší vlastní PRistku nebo PRistu, protože Kája Sadílková ta už prostě to nezvládá řešit ještě k tomu celostátnímu šrumu z Prahu do toho. A já mám dneska to hrozně velké potěšení přivítat tady mezi náma Martinu Vackovou, která vyhrála ukrutně těžký výběrový řízení mezi všema uchazečema, byla prostě ze všech nejlepší, tak já bych tě poprosila, jestli by si se mohla přijít za nám. A ještě jednou ti moc gratuluju.
všem, já jsem ráda, že se tady s vámi poprvé setkávám. Jste tady pro mě všichni velice noví, takže nejsem schopná si zapamatovat i přes několik již seznámení všechny vaše jména. A já bych se vám chtěla jenom v rychlosti představit. V oblasti PR a marketingu i částečně i produkce pracuji již 10 let. Vystudovala jsem Fakultu humanitních studií Univerzity Karlovy, studium všeobecné humanitní vzdělanosti a ještě pokračuji na katedře obecné antropologie. Ale všichni jste se se mnou mohli již v uplynulém roce setkat například ve volebním štábu Pirátů v Pražském Uhelné klub a restaurantu, který jsem pomáhala externě zajišťovat v oblasti produkce. Doma mám čtyřletou dceru, jsem usměvavá, komunikativní a ničeho se nebojím, takže doufám, že nám to společně bude dobře. Děkuji. Moc děkujeme taky. Já bych ještě blíž popsala, co bude vlastně náplň práce Martiny, protože je to agenda docela složitá. Není to jenom o tom, že by Martina přišla na tiskovou konferenci a něco tam řekla za Pirátskou stranu, to je až vlastně úplně to poslední v celém tom řetězci, protože teďka ve chvíli, pokud budeme mít prostě v Praze primátora, pokud se všechno povede, tak na nás bude upírat zraky celá republika a bude na nás, aby jsme ukázali, jak to umíme, protože jsme poprvé dostali šanci ukázat lidem, jak se ta politika dá dělat s tím vládnoucí pozice. Takže na Martině bude, aby nám pomáhala plánovat výstupy, strategie, pomůže nám s přípravou těch kandidátů. Vlastně ona bude člověk, který nám řekne dopředu, že něco se musí medializovat třeba trošku jiným způsobem, protože potom by mohl následovat nějaký nepříjemný shitstorm a podobně. Ale důležitý je, že nebude řešit jenom magistrát, ale bude k dispozici i vám na městských částech. Takže obracejte se na ní, pokud byste měli nějakou zajímavou situaci, která by se mohla medializovat, tak Martina má bohatý kontakty mezi novinářem a poradí vám s tiskovkou, s čímkoliv. A chceme taky teďka nabrat co nejdřív člověka, co nám pomůže i s nějakýma social mediema, protože potřebujeme spravovat Facebooky, Twittery, Instagramy a dneska je to pro nás stěžení komunikace. Kanál, protože oslovujeme mladou generaci. To je jenom tak ve stručnosti a určitě ještě budete mít prostor se s Martinou blíž poznat a seznámit. Tak my už jsme se předběžně domlouvali, že by nám Martina mohla poradit s nějakýma věcma už teďka o víkendu, ale samozřejmě má teďka nějakou svoji práci, kterou musí ukončit nebo předat, takže bude to tak v horizontu 2 týdnů, jsme se domlouvali. Super, tak jo. Díky. A co máme teď další bod? Čím dříve, tím lépe pro všechny. Děkuju. Moc se těšíme. Teďka další bod nás čeká představení novinek a updateů z jednotlivých městských částí, takže to vezmeme asi klasickým způsobem od jedničky po 22 a případně ještě výš, pokud bude mít někdo odvahu. Tak hnedka tady před sebou vidím Pavla. Pavle, asi byl dlouhý den. Tak prosím vás jenom stručně, jo, tak výborný, na Praze 1 šli všichni prostě, jak to říct slušně, do háje zeleného, jo, ty, co tam vládli. Nezůstal tam kámeň na kameni, sestavili jsme opravdu koalici, nebo máme, ještě jsme to nepodepsali, ale myslím, že se nic nestane, jako zásadního. 15:10 a sami lidi, co jsou tam úplně nově, jako my Piráti, Praha sobě, a ty lidi, co byli doteďka v koalici, takže v opozici, takže to vypadá prostě naprosto suprově. Žádný problémy, co jsme měli nějaký programový průniky nebo nic, prostě ve všem se zajedno, úplná idyla. Jako jediný, na čem se třeba dohadujeme, jak to udělat líp, ale to nechám, to vždycky říkám, nechme to na ty komise, jako nebudeme se tady přijít, si je rychlejší a lepší cesta tudy nebo tudy, důležitý. To, co prostě chceme uskutečnit na Praze 1, jsme v tom jako naprosto zajedno, takže jako nemohlo to dopadnout líp, podle mýho názoru. Díky Pavlovi a za Prahu 2 je tady Jarda Němec. Dobrý večer, Praha 2, Piráti, máme 7 zastupitelů, podle jsme složili slib. Jsme silnou opozicí, máme jednu celou velkou řadu, díváme se Černochové přímo do očí, slyšíme, co si povídají s Učaniou. Na prvním ustavujícím zastupitelstvu jsme si udělali pár vtípků, začali jsme trošku to trolit, ale jsme velice slušní a to je trošku znervoznilo. Jinak ta koalice u nás vypadá, že takhle, je tam ODS, ANO, Topka a OSB, což je takové místní pečko ODS.
byta z jejich privatizaci a teď už ho nechtějí jiné volební téma, které měli. Nicméně, Topka s tím po našem usilovném snažení stačila rozpadnout, což u Topky na dvojce není nic nenormálního, ono se to stávalo vždycky, akorát se mi to vždycky stávalo 2 roky po volbách, teď se mi to stalo 2 týdny po volbách. Takže potupili lídra a jelikož se stala taková chybička, že prostě lídra nevzali do koalice, nebo nechtěli jít s ODSkou a ANO, tak jsme ho na pro jistotu navrhli na starostu, což zase Černochovou znevoznilo. Takže pak jsme požadovali místnost pro zastupitele, což se tak všichni divně dívali. Nakonec se zjistilo, že opravdu tam nějaká taková místnost je, tak jsme ji zabydleli. Už tam jsou pirátské nálepky, máme klíče od skříněk. A pak se ještě podařilo tady. Magdalena, asi myslím někde venku, Magdaleně, že když na záchod a potkala místo starostu z ODSky a ptala se, jak to, že jsou záchody pro veřejnost zamčené. A on říká, no tady chodili nějací čumilové, myslíte, občany? Jo, tak se jim říká. Takže máme veselo, no tak, no jinak z těch nějakých politických funkcí, tak jsme si prosadili Roberta Veverku jako předsedu kontrolního výboru. Děkujeme Jardovi a už se na slovo hlásí Štěpán, jestli bude mít taky takové vtipné zprávy z trojky. Tak já to asi zkrátím, protože povolební vyjednávání je myslím, možná víc vyčerpávající než předvolební kampaň. Takže ve zkratce na pasatři vzniká koalice Pirátů, TOP 09, STAN a Zelených. Takže ODS, která o chlup vyhrála, pravděpodobně půjde do opozice a na té radnici nastane nějaký čistý řez, takže úředníci už se údajně ptají ostatních, kdo, že jsou to ty Piráti a jestli jako se mají nějak jako obávat toho, co nastane. Dostali jsme do gesce digitalizaci, transparenci, školství a i to životní prostředí, takže budeme se starat o tyhle ty oblasti. Taky zatím nemáme nic podepsané, je to prostě gentlemanská dohoda, ale je tam víceméně dobrá chemie. Dohodli jsme se, že se dohodneme, nějaké ty programové věci prostě se stále řeší a pravděpodobně se ještě chvilku řešit budou, protože jsme byli mezi posledními městskými částmi, o kterých rozhodl soud, tady respektive o stížnosti na volby, kterou teda zamítla až dneska, takže počítáme, že až tak za 2 týdny bude ustavující zastupitelstvo a do té doby snad doladíme prostě všechny ty zbylý detaily. Pánovi Štrébovi a za hora. Tak, na mě je report za 4. Asi jste zachytili, že tam byly 2 žaloby na neplatnost voleb nebo na neplatnost volby kandidáta. Jednu soud uznal, takže se přepočet ty mandáty. Náma dojednaná koalice teda bude o 1 mandát slabší. Druhou žalobu soud zamítnul, učinil tak včera, takže očekáváme vyhlášení termínu zastupitelstva. Akorát jsem si teď vzpomněl, že dokud to nebude oficiálně oznámeno, tak to prý nesmíme nikomu říkat, ale už to máme za rohem. Takže vám to neřeknu, abych neudělal zbytečný fail. Tibor tu dneska s náma bohužel není, takže report nepodává on, protože teď vyjednává organizační detaily typu takový ty zásadní věci, jako kdo kde bude sedět, aby to měl nejblíž k záchodům a tak podobně. Každopádně, dopadlo to poměrně hezky. Starostu získali Zelení, přestože jsme vyhráli volby, ale hned vám řeknu proč. Je to proto, že jsme za to dostali, nebo respektive vymínili jsme si za to právo volby gescí, takže máme IT, transparentnost, životní prostředí, dopravu a územní rozvoj. Což za to docela stojí. Jo, a investice, pardon, ještě na ty jsem zapomněl. Takže jako je to tvrdý, starostu jsme chtěli, ale prostě politika je umění možného a tohle byl nejlepší dosažitelný výsledek, který se dal, což si myslím, že není zase tak úplně špatný. Takže to je asi tak všechno. Teď mě ještě napadá, že to vám taky nemůžu říct, páč to ještě není oficiální. Takže to bude ode mě všechno. Děkuji pěkně. Moc děkujeme Honzovi a teďka předáváme slovo Danovi, který si hrdě uhájil svoji pozici před Ondrou, který ho chtěl předběhnout.
Ahoj, já jsem Dan Mazur, kteří mě vidíte poprvé. V Praze 5 se věci zatím poklidně odvíjejí od uzavření koaliční smlouvy, ve které jsme tedy za 3 místa v radě jako vítěz voleb získali i tu pozici starosty, kterou budu mít. Budu mít k tomu tu samosprávnou gesci životního prostředí, což je jenom malá oblast EASA, budou mít evropské fondy a hlavně strategický rozvoj městské části, který je návazný na různý strategické dokumenty i na celostátní úrovni, ale zatím se jí věnuje strašně málo pozornosti. Budeme mít ještě radního pro finance a k tomu přidat mít sport, to bude dělat kolega ze SNOP 5 Karel Bauer a Štěpán Rataj, kolega Pirát, bude mít na starosti majetek, především tu část nebytových prostor a investic, hlavně strategických investic na městské části. V tom, co budeme dělat, je se, jak si teďka dělá jasno v tom, jak si přebíráme agendu. Myslím si, že bude hodně teďka záležet na tom, abychom ukázali i našim koaličním partnerům, že myslíme tu svoji úlohu s otevřeností a důsledností vážně. A ačkoliv naše koaliční smlouva byla uzavřená poměrně rychle, tak programové priority, které jsou v koaliční smlouvě, jsou docela uspokojivé i z hlediska právě otevřenosti a transparence a jsme domluveni, že na dalším zastupitelstvu, který by mělo být v lednu, budeme mít programové prohlášení rady, které bude hodně obsažné, možná ještě obsažnější než to, co budeme teďka schvalovat pro magistrát. Děkuji. Díky Danovi. Za šestku představí výsledky vyjednávání Ondřej Chrást, lídr kandidátky. Tak to je zajímavé, že pětka je vždycky před šestkou, já nevím proč. Tak na šestce taky dneska až zamítli poslední štížnost, což je možná škoda, protože kdyby se volby opakovaly, tak je především vyhrajeme. Protože se tam spojila ODSka s Topkou, který proti sobě 4 roky vedli doslova nenávistnou kampaň, aby se 5 minut po uzavření výsledků spojili, což je zajímavé. Čili skončíme v opozici, na druhou stranu dostáváme 34 až 36 míst v různých komisích a výborech. Možná jste postřehli na fóru, psali jsme na ně i nějaké výběrové řízení. Všem to doporučuji, velmi se to povedlo, už máme vybraný lidi do komisí, i z řad vždycky v jedné komisi zastupitel a jeden nebo dva odborníci. Velmi se to osvědčilo, doporučuji to všem. Snad dostaneme kontrolní výbor, to ještě jisté není. Jednáme dále, myslíme si, že koalice tam není úplně stabilní, že je to spíš koalice z rozumu, čili jak říkal jsem i minule, stále to platí, není všem dnům konec. Díky. Za sedmičku nemáme tady Pavla Tauera, takže poprosíme Romana Kučeru. Tak za sedmičce tam to dopadlo zajímavě, protože Honza Čižinský získal 2/3 mandátů, takže vlastně nepotřebuje vůbec nikoho k sobě. No a protože ze starého kamarádství, my jsme tam šli z koalici se Zelenýma, s Ondrou Mirovským byli kamarádi, tak Ondrovi Mirovskýmu nabídl, že bude asi v radě, ale ještě to není teda úplně jistý. Což nás dostalo do úplně katastrofální pozice, protože my vlastně budeme v koalici, nebudeme mít vůbec nic a když to srovnám s Hamáčkem vůči ANO, tak Piráti vůči Čižinskýmu budou v horší situaci, než je Hamáček vůči ANO. Já bych se z toho pokusil nějak vycouvat, jestli se to podaří, protože my teď nebudeme moc ani kritizovat, ani nic, ani vlastně zajistíme si trvalou nevolitelnost na několik mnoho dalších volebních období. To je asi všechno. Michal to vezme za Alici za osmičku, je to tak? Jo, Alice je nějaká nachtýpaná, tak ještě jednou, já tady dneska za Prahu 8. Tak, my jsme jedna z těch dvou Prah, jeden z těch dvou oborů, kde se stále ještě jedná, že jo, zdravím jedenáctku. Nevím, tady nevidím nikde Jirku, někoho z jedenáctky. Takže já vám, jak jsem se připravoval ten výstup, tak jsem si uvědomil, že vám toho vlastně nemůžu moc říct, protože samozřejmě nemíním úplně vzkazovat partnerům přes média nebo přes internet, jako ten reálný stav je nějaký, tak se omezím na jedno konstatování a na nějaký obecný popis toho, co jako je venku zřejmý. Za prvé teda to konstatování, že musím přiznat podle mých krátkých zkušeností z vyjednávání, ta komunální politika je opravdu ještě větší žumpa, než jsme čekali. Aspoň teda tam u nás.
A za druhý, když něco málo řeknu k tomu stavu tam, tak my jsme hned ve volbách vytvořili, byli jsme druhý ve volbách za ODS-kou, vytvořili jsme poměrně rychle vyjednávací blok s místníma aktivistama, který si říkají Osmička žije. Je to taková místní obdoba Prahy sobě. Dohromady máme 16 mandátů z nějakých potřebných 23 na složení koalice a začali jsme vyjednávat primárně 109, to všechno bylo zveřejněné, to všechno je to známý. No a Topka se v podstatě posledních pár týdnů rozhoduje o tom, jestli půjde s touhletou naší koalicí, řekněme, která je pro zásadní nějakou změnu, nebo máš tam se přes nějakou zásadní změnu v politice na Praze 8, nebo jestli půjdou podle nějakých spekulací do koalice s ODS, menšinou podporou ANO, nebo případně někoho dalšího, když tam v podstatě už nikdo potom další nezbyl. Takový nějaký veřejný stav, jako něco málo se děje na ten rámec pozadí, ale jakoby to jsou to značný míry spekulace. V podstatě závidíme těm, co už to mají buď vyjednaný, nebo vědí, že jsou v opozici, protože to začíná být docela náročný, jednáme měsíc a pořád ještě nevíme. Ale jako, když se nad tím zamyslíte, jako z toho, co jsem popsal, tak jako myslím, že je stále pravděpodobnější, že skončíme v opozici a postupně připravujeme nebo začínáme připravovat operaci kleště, takže my budeme tu Prahu 8 tlačit ze spoda a magistra ze zhora nějak, aby jsme to té koalici, která tam proti nám případně vznikne, rozhodně nedali pro příští 4 roky zadarmo. Díky moc. Za Prahu 9 Milana Gottmanová. Ahoj všichni, já jsem Milana Gottmanová z Prahy 9, takže my jsme skončili jako druhá nejsilnější strana ve volbách, ale bohužel v opozici máme 6 zastupitelů v zastupitelstvu a dál bude vládnout v koalici ODS s Topkou, což je už, naši radní jsou tam už většinou páté volební období. Tak máme 4 roky na to, aby jsme se připravili na převzetí. A zatím teda vyjednáváme. Řekli jsme si o to, že chceme mít místa v komisích, zatím to vypadá, že jsme na nějaké, dalo by se říct, skoro přátelské vlně, nebo tak nějak s koalicí. A jdeme ze strategii, že jsme konstruktivní opozice a že chceme, že jsme přišli pracovat a že k tomu chceme podmínky a zatím to vypadá, že nám je chtějí dát. Uvidíme, jak to bude dál. Vznesli jsme požadavek na předsedu uvolněného kontrolního výboru pro Petra Karla. A říkám, v každé komisi bychom chtěli mít 2 zastupitele. U nás je speciální záležitost, my si nemůžeme dělat výběrové řízení do komisí, protože na Praze 9 může být v komisi pouze zastupitel. Jo? Takže to máme o to složitější, všichni zastupitelé musí být v nějaké komisi nebo ve dvou, ve třech komisích, aby jsme to vůbec obsáhli. Takže se na to připravujeme, na to, že teda budeme intenzivně pracovat v komisích, budeme se učit agendu, aby jsme zvládli další volby. Tak já mám ještě na poště asi 4 žaloby k vyřízení, to na 10 celého nejvíc podaných napadení voleb. Pravda je prakticky všichni, kromě Topky, kdo se jakoby nedostal do té nové koalice. My jsme vyjednali koalici Piráti, hnutí Vlasta, což je místní hnutí, se kterým jsme dřív spolupracovali v komunálu i vlastně do senátních voleb, plus ODS, která má takovou speciální historii, tam byla zrušená tuším před 2 lety a vlastně Bohuslavem Svobodou znova ustanovená. Takže my jsme jakoby 3 radní, nebo budeme mít 3 radní z 9 v koalici. Bude to jediná možná koalice, která v podstatě vytlačí tu současnou radu, že nikdo z těch zastupitelů současných tam nebude. A takovým flíčkem na té naší koalici je to, že musíme teda překousnout neuvolněnou starostku Renatu Chmelovou, která je zároveň senátorka. Takže to je Praha 10. Ještě než nám přijde Praha 11, tak možná využijeme čas a dáme prostor Praze 12 Honzovi Adamcovi. Tak já jsem Honza Adamec z Prahy 12. My jsme teda jako Piráti vyhráli s velkým rozdílem, takže se nám podařilo získat i starostu. Možná trošku, jo, budu já teda. No. Akorát to vyjednávání bylo trošku složitější. My jsme nejdřív začali vyjednávat s Topkou a se změnou pro Prahu 12. To je jako lidovci nebo taková zvláštní koalice, což se nám nakonec nepovedlo a udělali jsme to nakonec Topkou a ODS-kou. A protože teda máme toho starostu, tak teda budou mít jenom 3 radní a tam ty 2 strany taky 3.
když, takže to není úplně poměrný, ale máme zase spoustu předsedů komisí. Ještě možná řeknu, že v radě ještě bude Eva Tylová, bude mít územní rozvoj a životní prostředí, já teda budu mít IT a Lukáš Findejs bude mít sociální věci a sport. Teď nevíš ještě něco? A zdravotnictví. Aha. No, teď nevím, to už možná všechno. No, u nás taky bylo napadené volby, takže teďka to soud vyřešil a první zastupitelstvo bude za 14 dní. Takže snad to teda dopadne. Takže Honza, a už tady máme Jirku za 11, takže se vrátíme zpátky. Díky, Jirka Rovnal, Praha 11. Já se omlouvám, my stále jednáme, takže jsme jednali i tam, tak mám zpoždění. Co se stalo? No tak máme měsíc po volbách a ve výsledku nic. Máme pad. Ten pad vzniknul tím, že jsou u nás napjatý vztahy, řekl bych, na té lidské úrovni jsou trošku narušený. A díky tomu vlastně my jsme mezi takovýma dvouma táborama. Ten jeden tábor je Hnutí pro Prahu 11, vítěz voleb, 13 mandátů, máme 9, 22 dohromady, ale není to 23, což je ta minimální nadpoloviční většina. Na té druhé straně se spojily dohromady tři strany, a to je ODSka, Topka a ANO, a vytvořili aglomerát 18 hlasů. Chtějí nás do toho. Máme výzvu, memorandum, chtějí, aby jsme se přidali. My jednáme s oběma těmi platformami a snažíme se najít řešení pro tu Prahu 11, protože tam máme ještě dvě strany, a to je Jižní město Náš domov, bývalý ex-starosta, problematický, a ty mají tři mandáty a potom SPD, ty dva mandáty, pan Vašíček, si pamatujete z těch různých diskuzí. Takže když to všechno shrnu, tak my máme 22 s hnutím, oni mají 23, ale nikdo s tím SPD nechce jít, takže se snaží získat ty tři strany z toho memoranda nás. No a my se všemi scházíme, jednáme, máme teďka na stole návrhy koaličních smluv, ty jsme předložili včera a čekáme na jejich zpětnou vazbu. Na kterou tu stranu se přidáme a co vznikne, prosím, nechte ještě tomu nějaký čas. Situace je složitá, ale čas tomu pomůže. Já si myslím, že trpělivost růže přenáší. Takže bych asi to ukončil, jinak zastupitelstvo je příští týden ve středu. Pravděpodobně pojede stará rada, což je možná taková anomálie v Praze, ale pojede to dál. A ustanovíme si výbory finanční a kontrolní, jsou ze zákona, nebudou mít členy, ale budou. A pak se uvidí. Takže možná, že v prosinci vám řeknu nové informace, ale prosím o trpělivost, protože to je asi jediná možnost, jak se někam posunout. Děkuju. Děkuji. Máme tady někoho, kdo by nám řekl něco o Praze 13. Výborně, díky. No, tak na Praze... Stav, promiň. Jo, Adam Kopecký. A my už teda měli zastupitelstvo, kde dle očekávání byl starostou zvolen David Vondráška znovu po 16 letech. Takže tam se vůbec nic nemění. Co se tam mění, je, že místo pěti zastupitelů jich máme 11, tedy koaličních se zelenými. A pokud to dopadne tak, jak si pravděpodobně představuje ta stávající rada nová, moc nová není, ale to nevadí, tak nebudeme mít asi žádný výbor a vůbec nic. Takže my můžeme šoupat nohama a tak. No. Takže díky. Hloupě ptát, Praha 14, 15, 16, 18, máme tady někoho, kdo by nám... Výborně. Radka Daníčková, Praha 15, tam jsme měli koaliční kandidátku 15 Náš domov s KDU ČSL, Stranou zelených a nezávislými kandidáty. U nás to bylo rychle. Už jsem vám říkala minule, byť jsme zvítězili 33%, celý 48, tak jsme v opozici, kmotři nás obešli, opravdu ti ještě prastéří od roku 2006 a podobně byli vládnoucí.
A ANO chtělo prostě starostu, nechtělo pokračovat v opačném gardu v koalici. A je tam koalice dalších třech subjektů, co se dostali do zastupitelstva u nás. ANO, TOP 09 a ODS. Máme silný zastupitelský klub, 12 zastupitelů. Jsme odhodlanou opozicí, ustavící zastupitelstvo se už konalo minulou středu, 31. října, kde jsme teda vystupovali, ohrazovali se proti osobě starosty, možná jste četli i jako v médiích, bylo to trošku medializovaný, proti osobnostem radních a hlavně teda proti opětovnému uzavírání radnice, kdy se nastolilo v minulém období výbory, komise otevřené občanům i nejenom zastupitelům. Znova se to uzavírá. Máme v 5členných výborech navrhovaných poměr 1:4 pro nás, byť poměr zastupitelů by měl být 2:3. Máme teda jako smluvně nebo meziřečí, aby se to tam rychle odhlasovalo. A už nebyly problémy, slíbeno, že by se navýšil počet členů ve výborech, aby alespoň všichni naši zastupitelé mohli pracovat, mohli poznat chod úřadu a zapojili se do práce. Takže to je asi všechno. Díky. Tady nikdo není v dalších městských částí až do 20, tak bych poprosil za 20 Alenu Štrobovou. Jenom uvedu, že Alena není kandidátkou za Piráty, ale jedná se o hnutí Horní Počernice, Hopáci, takzvaně ona mě opraví a my jsme jim dali podporu Pirátů. Dobrý večer, tak já jsem Alena Štrobová, hnutí občanů Počernic s podporou Pirátů. V pondělí už u nás proběhlo, vyhráli jsme tedy volby, proběhlo u nás ustavující zastupitelstvo, takže od pondělka jsem starostkou městské části Praha 20. Měli jsme takové trošku poněkud specifické vyjednávání, protože poměrně identické programy jsme měli se Společně pro Počernice a s ANEM, protože u nás je fakt velmi specifické ANO, které spolu s námi bojuje proti developerské výstavbě a v jeho čele stojí nezávislá blogerka, takže my jsme jako byli tak už v podstatě, jsme spolupracovali před volbami. A Počernice jinak, dva další kolegové, což je nezávislé uskupení, to pojímali tak, jakože teda nechtějí do rady, takže nakonec jsme tak jakoby licitovali, nakonec jsme si říkali, že to je vlastně výhoda, tak jsme do rady nalezli sami. Takže od pondělka máme teda za hnutí občanů Počernic 4 členy v radě, včetně tedy mě. Já bych na tomto místě chtěla moc poděkovat Mirkovi Beránkovi a Vítkovi Šimralovi za jejich podporu, protože jeden byl náš volební zmocněnec, druhý jeho zástupce. Vítek kroutí hlavou, ale velmi jste nám svojí podporou pomohli. Musím říct, že Mirek chudák v těch největších vedrech, kdykoliv nám, nezávislým blbcům, cokoliv chybělo na kandidáce, tak jezdil přes celou Prahu a opravoval to tam u nás na odboru občanskosprávním a moc mu za to děkuju. No to nebylo zase takové drama, protože do Horních Počernic, kdybyste náhodou nevěděli někdo, kde to je, je to hnedka za Černým mostem. Je to Východ, přátelé. Nechci, aby to vyznělo špatně, ale dostanete se tam za 4 hodiny úžasně klimatizovaným vlakem z Masaryčky, takže určitě doporučuji, vyražte za určitě. A ještě jedno velké moje poděkování, myslím si, že jsme hlavně vyhráli díky tomu, že nás na naši vypráskanou předvolební akci přijel podpořit Zdeněk Hřib. Děkuji všem. Ještě dáme slovo Praha 21. Říkám to správně? Tak, dobrý večer všem. Moje jméno je Petr Říha, jsem tady z Prahy 21, což se česky řekne Újezd nad lesy. A kdybyste někdo nevěděli, kde to je, tak je to ještě víc na východ, než jsou Horní Počernice. Tak, my jsme ve volbách skončili druzí, nicméně jsme skončili v opozici s 5 mandáty ze 17, protože stejně před volbami už byla domluvená ODSka s ANO, že staré struktury budou vládnout dál. Nicméně, už proběhlo první zastupko tento týden a musím konstatovat, že jednání s námi i zastupitelstvem jako takového bylo veskrze korektní, což nám trošku jakoby svítá naděje, že by to mohlo fungovat i do budoucna. Důkazem je i to, že naše návrhy na obsazení míst v komisích byly přijaty.
a byli zvoleni, čili máme předsedu, respektive předsedkyni kontrolní komise a jednoho člena a máme dva členy ve finanční komisi, což je přesně to, co jsme chtěli, když už teda nemůžeme mít starostu. A možná jako perličku nakonec všichni, jak koalice, tak opozice, jsme si společně odhlasovali, že každý zastupitel může oddávat. Takže kdybyste a zároveň chtěli poznat, kde je Praha 21, Český újezd nad Lesy, tak vám poskytneme jistě kvalitní službu i v tomto oboru. Takže díky. Taky děkujem. Tak z Prahy 22 máme tady někoho? Pardon, můžu ještě doplnit tady určitě. Pana kolegu. U nás na východě na 20 se oddáváme tak každý. Když se na 11 hlavně sám se oddává. Takže určitě, když se budete chtít někdo v brzké době oddávat radostem anebo svému partnerovi, dostanete příležitost. Tak ještě tady máme zástupce několika menších městských částí. Jsou tady Klánovice, máme tady Suhdol, tak asi. A 14, výborně, tak dáme slovo 14. Dobrý večer, Daniel Nádvorník, jenom tak super krátký brief. Už jsme měli ustavující zastupitelstvo minulý týden. Dostali jsme se pět, máme jednoho místostarostu, jednoho radního, jsme tři zastupitelé. Jsme v koalici, bohužel ODS a SS by dali dohromady těsnou většinu bez nás, takže jsme si úplně nediktovali a máme jakoby rozložení 4-3-2 v radě, takže bohužel jsme ta dvojka, to nemáme. Ale co máme, tak je nejmladší zastupitel v Praze, takže v případě zájmu pomůžu přijít ukázat. Dobrý den, zastupitelstvo u nás proběhlo 1. listopadu a dovolte, abych vás seznámil s naší starostkou prezidentkyně Pirátů Zorka Starčevičová. Takže asi, já jsem myslel, že už nějaký starostové jsou budou, že ano, ale asi máme, jsme možná jedna z nejmenší městské částky, ale máme starostku. Já bych chtěl hlavně poděkovat Jaromírovi, bych chtěl poděkovat Vido Šmirálovi, ale také Míša, také Aneta, všichni, kteří prostě jako nás podporovali. Nebylo to jednoduché, protože ODS získalo 39%, ale měli jsme podobnou situaci jako v Praze, prostě jako ODS silná, ale Zorka vedla ty jednání, já jsem byl přítomen, byla naprosto skvělá, jak prostě jako měla tu svoji jasru líni, prostě jako my jsme ty čestní, jestli chcete, vyhledete s ODS-kou, že ano, ale jestli chcete, prostě jít se slušně, mám prostě jako máte možnost jít s námi. Takže nakonec prostě jako zvítězila s těmi jednání, máme starostku od nás, my jsme byla koaliční kandidátka, Zorka kandidovala jako nezávislá, ale říkáme zaregistrovaná u nás, ale potom máme v rádě, máme místostarosta ze STANu a potom máme další tři radní, jeden ze STAN, jeden známý novinář Luboš Paláta, který se dal do politiky, protože skončil s Babišem konečně, on byl chudák, dělal na Mladé fronty a byl z toho nešťastný, ale se podarilo prostě jako skončit, si ho osvobodit a teďka je radní u nás jako ze Zorku, hlavní radní za kulturu, za akademu ČSL a potom máme ještě jedno radní za ČSSD. Takže děkuju, jako, jsme hodně rádi, ale očekává samozřejmě nám spousta práce. Děkuji, Žepe. Ještě dáme slovo. Dobrý večer, já jsem Gabi Mělníčková ze Suchdola. Já jsem tam kandidovala vlastně za nezávislé občanské sdružení, Sdružení občanů Suchdola. A vlastně už před měsícem nebo před třemi týdny, když tady byla krajská schůze, tak jsem hovořila o tom, že jsme zvítězili s 66,5% a 11 mandátů z 15. Ale pár dní poté opoziční sdružení, které vlastně je složené z členů ODS, Hnutí ANO a ČSSD napadlo volby u soudu na neplatnost
a namítali, že jsme získali příliš moc hlasů v největším volebním okrsku a že došlo k metodické chybě při sčítání hlasů v náš úspěch. A teprve, takže to bylo poslední den lhůty na podání žalob. A teprve před dvěma dny jsme se dozvěděli rozsudek, že soud jejich návrh na neplatnost zamítl a taky přepočetl hlasy. Přepočetl hlasy a zjistil, že byly sečteny v pořádku, došly ke stejnému závěru jako volební komise. Takže teď budeme mít teprve 15. listopadu ustavující zasedání zastupitelstva, stejně jako na magistrátu, ale my to budeme mít večer a budeme volit starostu, dva místostarostové tuším a dva radní. Tak děkuji. Ještě někdo je tady Penice, Žizněve, z Čakovice, Ďáblice, z Braslav. Někdo by rád něco řekl? Tak dám slovo Adamovi. Jenom ještě jedna věc. Jestli chcete vidět, jak bude volen pražský primátor, Zdeněk Hřib, tak se koukněte ve čtvrtek. Jednání zastupitelstva jsou vysílený online, takže na webu praha.eu nebo můžete přijít do sálu a zatleskat mu na místě. Stavící zastupitelstvo začíná v 9 hodin ráno, takže je otázka, kdy se to dostane na program, ale... Přesně tak, může se to protáhnout až do večera, takže jestli nemáte co dělat, tak si tam můžete přijít posedět, jinak na to koukejte online. A doufejte, že teda ta dohoda, kterou jsme domluvili, tak se zrealizuje na tom zastupitelstvu. Tak normálně teďka v tuhletu chvíli by zazněl report z magistrátu, ale protože magistrát v tuhletu chvíli už vlastně starý dosluhuje a nový příští týden opět začne pracovat, tak nemáme žádné novinky. Ještě by zazněl report z poslanecké sněmovny, měl by dorazit Jakub Michálek, toho tady zatím mezi námi nevidím. Tak uděláme asi malou pauzičku v programu a po pauzičce, nebo možná ještě jinak. Židle, výborně. Poprosím Evu, aby nám tady řekla velkou věc, protože v rámci předvolební kampaně jsme vypsali výzvu, že podobně jako to znáte třeba z pražských kin ze Světozoru nebo z Aera, tak naši význační sponzoři budou mít možnost si zasponzorovat svoji vlastní židli v našem krásném novém pirátském centru. Tak a poprosím Evu, přece jenom byla by škoda, kdyby tahle ta úžasná myšlenka zůstala skrytá. Takže ahoj všem, já jsem Eva Horáková a je mou povinností se vám tady i představit jako první ženě, vlastně druhé, Míša je přede mnou, ale jako jediné ženě, která bude na magistrátu nějak fungovat, tak doufám, že tu ženskou roli tam zvládnu. A mě dneska do ruky dala Magdaléna jména sponzorů. A jak sedíte na těch židlích, tak když se teď všichni otočíte, a nebo se podíváte před sebe, tak tam uvidíte nálepky s jmény a ty jména, která tam čtete, to jsou sponzoři naší kampaně. A já vám to zjednoduším, jsou to skoro všichni lidi, který znáte z lídra kandidátky na magistrát. Takže a proč je někdo červený a někdo zelený? Není to žádné genderové, ale je to proto, že bílé židle jsou označení černě a černé židle jsou označení bílé, aby to barevně ledilo, protože jsme ty ženy. Děkuju, Evě. Vidíte, že to stálo za to pozvat na ženu? Já mám vždycky radost, když tohle ta příležitost je. A ještě předtím, než uděláme přestávku, tak dám příležitost, pokud by někdo z vás chtěl Piráty nebo naše hosty pozvat na nějakou důležitou akci. Vím, že se tam v našem programu objevilo několik pozvánek, tak pokud někdo ještě něco máte, využijte teďka moment. Hlásí se někdo výborně, tak uděláme teďka 10-minutovou přestávku, abyste se mohli občerstvit. Já bych jenom ještě, když tady byl nakousnutý ty židle, tak bych řekl jenom pár slov obecně k tomu pice, jak to bude fungovat. Asi jako primární otázka je, když tady chcete udělat akci, co musíte udělat? Zavoláte nebo napíšete mě, já vás zapíšu do kalendáře. Ten kalendář je přístupný na praha.piráti.cz/pice. Takže to je ta cesta, případný spory prostě budeme řešit. Je pár nějakých jakoby jednoduchých zásad, kterýma se tady to řídí.
je základní je jakoby respektovat, co je tady ostatní, co tady dělají ostatní. Je tam vzadu zasedačka, tady velký prostor, tak aby se ty akce nerušily. Budou tady poslanecký kancly, bude toho tady prostě víc. Rádi bychom tady rozjeli coworking, tak prostě fungovat s respektem. Je super, že je tady kuchyňka, kde se dá vařit a je tam i myčka, takže se po sobě dá uklidit. Tak to, tím bych to... Máš pozvánku? Výborně. Příkazem, že musím vás pozvat na naše divadlo 25. a 5. Pirátské divadlo. Inzerát a nepřesek sem nepočítejte. Jsou tam skvělí herci, jako je Romanka Klimešová, jako Eva Tichá, já. Takže 25. a 5. je mnoho lístků, jste všichni zváni. A 17. sázíme se Zdeňkem Hřibem strom na Praze 6. Tak jo, a teď už teda ta pauza, vidím, že si většina z vás stejně už udělala. Tak za 10 minut se tady potkáme. Michale, co bude následovat? Jenom ještě během pauzy, pokud je tady někdo, kdo je tady poprvé a měl by nějaký otázky na Piráty, na to, jak se stát členem a tak podobně, tak určitě přijďte za mnou a popovídáme si. Díky. Thank you.
Přátelé, zvolna se, pojďte usadit zpátka na svoje místa a budeme pokračovat reportem z poslanecké sněmovny, který nás určitě všechny strašně zajímá. Zvolna se, usaďte na svoje místa.
Přátelé, já vás poprosím, abyste se buď stišili, ale musíte popovídat ven a budeme pokračovat. Děkuji. Prosím, abyste teda poticho a pokračujeme v krasojízdě. Začneme úvodem na reportem z poslanecký sněmovny, který nám představí Jakub Michálek. Čau lidi, tak už se prosím sklidněte a usaďte se na svá místa. Zdravím všechny tady i televizní diváky doma u svých obrazovek, pokud právě večeříte. A řeknu velmi faktický přehled toho, co jsme udělali v poslaneckém klubu CCA za poslední měsíc, report jako vždycky. Klid jo, nebo vás nechám vyvíst. Takže začali jsme ještě před volbama tím, že jsme upozorňovali na hospodaření ČEZu v Bulharsku společně s tehdy nesenátorem a nyní již senátorem Lukášem Wagenknechtem, kde hrozí ČEZu ztráta několik miliard korun. Tím, že se nějakým způsobem neúplně jasným operovalo s nakupováním a následným prodejem elektrárny, kterou ČEZ vlastnil. Pak jsme předložili návrh zákona, který ruší anonymní vlastnictví firem, to znamená takzvané zveřejňování konečných vlastníků, a zavádí, že státní dotace budou moct dostávat pouze firmy, které mají dohledatelného vlastníka, tak jako je to dneska u veřejných zakázek. Následně jsme se samozřejmě vyjadřovali ke státnímu rozpočtu, jehož návrh předložila vláda, to jste určitě zaznamenali, 40 miliard navrhovaný deficit. Poslanecký klub předložil alternativní návrh tak, aby ten deficit byl snížen, čili abychom měli vyrovnanější rozpočet o 23,7 miliardy korun. Tento návrh nebyl přijat. Nicméně na tom rozpočtu intenzivně pracujeme, je to věc, která se týká všech rezortů. Samozřejmě pokud na některé zásadní investice nebudou peníze v tom rozpočtu, tak se nestanou. I když tam budou peníze, tak se pravděpodobně nestanou, ale to už je způsob fungování téhle politiky, jak to známe ze sněmovny, tak z pražského magistrátu. Pak jsme možná zaznamenali, že jsme předložili přehled nelegálních billboardů na dálnici D1 a vyzvali jsme ministra Ťoka, aby zahájil přestupkový řízení s těma firmama. Který ty zákony porušují. Lenka Kozlová, poslankyně, která má na starosti kulturu, tak předložila pozměňovací návrhy k autorskému zákonu, což je věc, která je s pirátskou stranou od samého počátku. A jsou to opravdu řešení těch největších problémů, jako je to, že si člověk dneska nemůže v knihovně okopírovat notový záznam, jako je to, že když soudí někoho za porušení autorského práva, tak nevysoudí po něm jenom tu částku, to bezdůvodné obohacení, ale násobí se to tam dvěma, respektive třema, ten takzvaný sankční dvojnásobek a trojnásobek. A máme v arzenálu samozřejmě připravený ještě další návrhy na novelu autorského zákona, zejména pokud jde o to nechvalně známé výpalné. To znamená, že z každého mobilu se musí platit poplatek autorským svazům, i když třeba já mám naprosto legální předplatný a už teď platím peníze, tak ještě navíc musím platit za to, že vůbec mám nějakou paměť v mobilu. Dále se řešily hodně exekuce. Předložili jsme návrh zákona, Lukáš Kolaříko zpracovával,
já jsem teď mluvil s prezidentem exekutorské komory, podporují dokonce exekutoři ten náš návrh, je to ta teritorialita, aby když někdo má na sebe 10 exekucí, a to je každý desátý člověk v republice, tak aby neměl 10 exekutorů z celé republiky, ale aby se to sloučilo u jednoho exekutora. Pak jsme měli nějaký seminář k jaderné energetice, pak jste určitě zaznamenali naše úspěchy s platama ústavních činitelů, kde prošel návrh, který já jsem spolu předkládal prvním čtením, aby v případě, že poslanec kumuluje mandát, toto se čičinskému líbit nebude, kdy poslanec kumuluje mandát se starostou, tak aby se snížila ta jeho odměna na pouhých 140%. Takže to prošlo prvním čtením návrh, který jsme podávali společně s ANO a který jsme vlastně iniciovali. Pak jsme řešili samozřejmě ty platy, bude mimořádná schůze, pravděpodobně ve čtvrtek, k tomu, aby se stihlo schválit ve třetím čtení to, aby ty platy nerostly o 20% tím mimořádným nárůstem, který byl schválený v minulém volebním období na návrh pana Hamáčka. Podařilo se mi prosadit poměrně zásadní návrh, který zlepšuje vymahatelnost práva na informace. To si myslím, že je velký úspěch. Ve třetím čtení byl schválený můj pozměňovací návrh, který rozšiřuje působnost Úřadu pro ochranu osobních údajů, tak, aby dohlížel nejenom nad ochranou osobních údajů, ale i nad právem občanů na informace. Takže až v roce 2020, kdy ten zákon nabyde účinnosti,